Pořád se mluví o digitalizaci a snižování administrativní zátěže. Přesto ale stále ještě žijeme v době kamene. Vyplňujeme zbytečná políčka, posíláme zbytečné formuláře. A běda, jak bychom to neudělali. Vezmi si třeba takové přehledy OSVČ. Každý rok musíš poslat na sociálku a zdravotní pojišťovnu papír, který jim oznámí, jaké byly tvé příjmy a kolik si zaplatil na pojistném. Obě instituce přitom ví, kolik si zaplatil. Platby chodí na jejich účty a evidují se v jejich systému. ČSSZ je navíc státní úřad. Proč nestačí oznámit příjmy finančnímu úřadu a nechat na něm, ať předá informaci ČSSZ? Nebo posílat jen částku základu daně, ať si zbytek dopočítá? Místo toho furt posíláme tři papíry. Přiznání, přehled na sociálku a přehled na zdravotní pojišťovnu. No dává to smysl? Napiš mi do komentáře tvůj názor.